svoji povodně nebo požár, výbuch, tak snahou je zabránit, jako minimalizovat ty dopady na zdraví lidí, na majetek, na nějakou úroveň v tom území, protože to může ovlivnit dopravu a cokoliv dalšího. Takže v okamžiku, když se tohle řeší, tak každá služka má svoji nějakou oblast, svoji kompetenci a na té bezpečnosti radě v tom územním štábu se probírá, co kdo zabezpečí pro to, aby ta situace se zvládnula. To znamená, že v okamžiku, když se řeší část, která se týká policie, ať je to třeba omezení tam dopravy nebo evakuace, se využívá policie a tak dále. Ne, já to hlavně směřuju na ty přestupky. Jasně, tak. My jako na té úrovni bezpečnosti rady nebo k tomu krizového štábu jako neřešíme až takový detail, na základě čeho oni budou postupovat. My se řekne, my máme zmocnění, jsme si vědomi toho, že máme kompetenci, anebo řeknou, ne, my nemáme, my tohle dělat nemůžeme, protože na to nemáme legislativní podklad. Což taky se určitě v té praxi stane. Znamená, že my se můžeme obrátit na policii a říct, potřebujeme bychom, abyste toto zabezpečili. Oni řeknou, my vám můžeme pomoct s tímto, ale toto už nemůžeme, protože na to nemáme kompetenci. Ta státní správa. No, my tvrdíme, že ale ta státní správa vlastně funguje to, že dělá to, co je v zákoně, co zmocňuje v zákoně. Naopak vy, vlastně, nebo občan, může to, co mu zákon nezakazuje, tak může dělat. Je tam jsou takové dvě jako roviny. Že vlastně ten postup nebyl v zákoně. Ne, já se vrátím k tomu dotazu, jestli můžu ta 240 prostě v roce 2000 opravdu reagovat na ten 97. rok, kdy byly ty povodně. A jak říkáte, že nemá, jak kdyby za to usnesení... Já technicky opravím, ten zákon je stavěný pro nouzový ohrožení země a válečný. To znamená, že to není jenom... To musí ten zákon skutečně musí sedět. Já vím, to určitě, ale jak jste říkal, že to usnesení, jestli jsem dobře pochopil, neprošlo legislativním procesem. To je právě proto, proč ten zákon... Ne, opatření. Opatření, opatření to je součást... Krizová opatření, já to jenom opakuji, že krizová opatření, jsou tam v tom krizovém zákoně, to 31 odstavec 3, C a 4, zdánlivě jdou proti sobě a to je z důvodu toho, že ty nařízení neprošla legislativním procesem. My se teďka ty opatření, které byly stanoveny vládou na základě... Obecně krizová opatření. Obecně krizová opatření, všechna krizová opatření, které jsou... Zákon řeší právě krizové situace, respektive to kdy nastupuje ten krizový zákon. Ne v klasické mimořádné události, ale musí to dojít k tomu aktu, že hejtman nebo vláda vyhlásí nouzový stav, respektive stav nebezpečí, a pak má, a to je právě proč ten zákon vlastně vznikl, aby urychlil ten proces. Pokud by jakýkoliv krizový opatření byly řešeny legislativně, tak to trvá nějakou dobu a už je po krizi. Já to nerozporuji, já jenom jsem rozporoval, že nouzový stav byl vyhlášen nezákonně, protože byl vyhlášen usnesením, má být rozhodnutím a tak dále. Ale usnesení je formou rozhodnutí. Ale všechna předcházející byla vydána rozhodnutím a 110 říká, že to má být uděláno rozhodnutí. A navíc jednací řád říká, že jsou závazná pouze pro vás. Co mám jako nějaký právní vzdělání, když nejsem právník, tak vím, že usnesení je jedna s formou rozhodnutí. Jo? To si myslím, že asi nebylo úplně rozhodnutí. Ale říkám, na to dokážeme reagovat. Ano, ale... Já nejsem právník, ale myslím si, že usnesení ve správním řádu je usnesení jedna s forem rozhodnutí. Jo, tak... Ano, ale tady máte jednací řád vlády, tady si ho můžete přečíst. Je to článek 1, odstavec 3. Rozhodnutí vlády mají formu usnesení vlády. No, pro koho se závazná? To jo, ale to zase jednací řád vlády, nevím, jakou to má souvislost tady s tímto. Tak jestli vláda projednala... Usnesení orgánu kraje jako zastupitelstva rady, máme to formu usnesení, že? No. A je rozhodnutí hejtmana o vyhlášení stavu nebezpečí. Ne, tak já vás jenom, já vím, ale my jsme ti, co to udělali, ty přestupky, tak my jsme toto namítali v rámci přestupkového řízení a dosud se nám k tomu nikdo nevyjádřil. Ano, to znamená, že jsme namítali, že vyhlášení nouzového stavu bylo v rozporu s ústavním pořádkem. Nebylo provedeno zákonnou cestou. Rovněž jsme namítali, že ty zákony, které jsem vám tady uvedl, 243 a ten ten pandemický, byl přijat taky v rozporu, když byl vyhlášen nouzový stav. A v té době nesmí parlament projednávat
zákony v legislativní nouzi. Nesmí, prostě mu to ústavní zákon prostě nedovoluje. Ano? Takže... No, prosím? Chápu, ale... Ten význam legislativní nouzi je právě proto zrychlení toho, protože pokud by tam možnost vůbec... nebyla, tak by de facto na všechno... Ale vy jste sami teďka řekli, že úřad může dělat pouze tak, jak bude mu zákonem... A dokonce ústavní zákon, pokud říká, že on nezmocňuje projednat v legislativní nouzi... No t... To nevím, jestli má... Pán si ho tam píše, ten paragraf. Ne, bohužel mi to... Teko. Ale bude to v komentářích tam. Jo? A protože i ty vaše... Dívejte, je vyhlášen nouzový stav. V ten okamžik je to vyhlášení ústavního zákona. Ano, to znamená, že i prodloužení, pozor, ale i prodloužení nouzového stavu musí se zacházet jako s ústavním zákonem. Ano, to znamená, že poslanecká sněmovna, pokud bude projednávat tento ústavní zákon, protože vyhlášení nouzového stavu, ohrožení země a válečného stavu jsou ústavní kroky, je to vyhlášení vlastně ústavního zákona, který je závazný pro všechny a poslanecká sněmovna je povinna vlastně s tímto jednat jak s ústavním zákonem, to znamená, prodloužení nouzového stavu může být platné jedině v případě 3/5 většiny. Jo? To znamená, že to odsouhlasí. Ano, protože z tohoto ústavního zákona mohou vznikat potom ty podústavní zákony, ta krizová opatření, ale ta mají jednu zásadní vlastnost. Neprošla legislativní procesem. Ano, jsou to pro občany a pro úřady zákony. V podstatě ty rozkazy, které vy vydáváte, ty krizová opatření, které neprošly legislativním procesem, jsou pro občany v podstatě zákony. A protože je nebezpečí právě, že ne všechno musí být v souladu s demokratickými principy, zejména s lidskými právy, tak je tam i ten odstavec 4, aby občan se mohl zákonnou cestou proti kontrolnímu orgánu bránit. Jo? A on se brání tím, že řekne, ne, ty vaše opatření já nebudu respektovat, protože mě ohrožují na zdraví, například já se dusím, ano, a nebo jsou v rozporu se zákonem, protože za A vyhlášeno nezákonně, zákony byly přijaty nezákonně, já ještě nevím, toto je nařízení, prostě usnesení vlády, prostě jsou tam zákonné důvody, proč to odmítám, není to platné, ahoj, mějte se hezky. A v ten okamžik ten kontrolní orgán na té místě samém řekne, ano, anebo řekne, ne, hochu, nemáš pravdu, bylo to vyhlášeno zákonnou cestu, ale musí argumentovat na samém místě ten kontrolní orgán. Protože není možný, aby řekl, to si vyřídíte u přestupkové. Ne, hochu, ty máš právo kontrolovat a ty jsi povinen mě to odůvodnit, proč já nemám pravdu. Proč nemám pravdu, že to odmítám. Ale já do dnešního dne, a i když jsem to uplatnil u toho vašeho kontrolního orgánu, to znamená u policie České republiky, nebylo odpovězeno. Podal jsem trestní oznámení, hozeno do koše. Podal jsem námitky v rámci přestupkových řízení, nebylo vyjádřeno. Podal jsem odvolání v rámci kraje, nebylo odpovězeno. Tudíž je to další kamínek k tomu, který vlastně mě říká, že je tady odstraňován demokratický řád. Ano, je to tady krizový stav. A jestliže parlament České republiky od roku 2000... Od roku 2001, kdy to mám, prosím vás, je to svazek listin, kdy parlament České republiky projednával pravděpodobně zákony na 99% v legislativní nouzi. A v legislativní nouzi může projednávat pouze v případě, a to je zase definováno v té 110, musí být ty naplněny ty skutkové stavy. A pokud jsou naplněny, tak musí být vyhlášen některý z těch stavů. Ano, nouzový ohrožení země nebo válečný stav. To, že má v jednacím řádu poslanecká sněmovna, že si tam v případě ohrožení a tak dále, to je pravda. Ale v případě, že jsou naplněny ty v tom paragrafu, teda v tom zákoně 90, 95, to je jednací řád poslanecké sněmovny, pokud jsou naplněny ty to, co on tam má uvedeno, odstraňován demokratické a tak dále, musí být vyhlášen některý z těch stavů. To znamená, že jediným důvodem k projednávání, a tak jak vám odpovídám, že teďka tam projednávají zase něco v legislativní nouzi, tak je to opět z mého pohledu protiústavní,
protože jediným důvodem, kdy může být zákon projednáván v legislativní nouze, je ohrožení země a válečný stav. Za žádného jiného stavu to nemůže být narušen zákonodárný proces. Ano? A mě by zajímalo třeba, když to vám dávám taky jako podnět vlastně, pokud teď projednávají nějaký teda ten zákon, tak mě vysvětlíte, jaké byly naplněny ty skutkové podstaty podle té 110. Ano? Protože neříkejte mně, že tam bude ztráta třeba ekonomická třeba 100 tisíc, teda tisíc, teda tisíc, třeba 10 miliard, takže to je důvod k tomu, aby to bylo projednáno v legislativní nouzi. To je selhání někoho a nějakého systému a jemu to bude dáno k náhradě. Ano, protože takhle, kdyby to bylo v rodinách, tak bychom museli vlastně vyhlašovat jako rodiny neustále, ačkoliv tam přicházejí třeba o baráky, tak bychom museli být neustále v nějakém ohrožení země nebo jako toto, když to přenesu. Jo? Takže já jenom upozorňuji, že jsme přišli i k dalšímu z náznaku, proč je odstraňován demokratický řád z této zemi. Ano? Tak a teď vás pustím teda konečně ke slovu. To bych se mnou problematiku, co jsme tady nakousli postupně. Jo, že vlastně ty nařízení nejsou vydány zákonnou cestou, to znamená neprošly parlamentem. Já nevím, já možná jsem nastaven nějak jinak, a to neodpovím. Ale neodpovím, to určitě ne, to není jak kdyby to, ale já to chápu ten princip, ten vláda má pravomoc vyhlásit nouzový stav a pak je tam ten kontrolní mechanismus, kdy poslanecká sněmovna má to okamžitě informovat poslaneckou sněmovnu a ten ji může zrušit. Ne, to už je, to jsou jejich kompetence, no, to nejsou vaše. Já budu přemýšlet tak, jak krizař, prostě ten se na oddělení krizového řízení, tam jsou stanoveny, kdo může, za jakých podmínek, to, co je nouzový stav, kdy může, je stanovený tím článkem 6, a pak jsou tam ty kontrolní mechanismy, kdy říká, informujte poslaneckou sněmovnu a poslanecká sněmovna vám to může zrušit. Ona to ne, ale to se nezrušilo. Já tak asi oni mají to pojištěno. Pochopte. Já vím, ale já se bavím o principu. Vlastně. Chápu, já se bavím o principu, od které je daný. Jo, to, jak to funguje, no, to fakt nejsem oprávně posuzovat. No jste, protože jste i občan. Ne, jsem občan. A navíc pozor. Pozor, ale vy jste krizař, to znamená, vy máte z úřední povinnosti, pokud zjistíte nějaký krizový stav, tak jste povinen konat podle krizového zákona. No, určitě. Ano? To jsme se snažili. A teďka jsem vás třeba informoval o nebezpečí, že je tady odstraňován demokratický řád. A mám k tomu nějaké důkazy. A já je klidně můžu dodat ještě dalších 1000 důkazů. Ale bohužel já jsem obešel poslaneckou sněmovnu, já jsem obešel... Vláda může vyhlásit, teď budu brát nouzový stav a tím bych to... V případě živelních pohrom, ekologických nebo průmyslových havárií, nehod nebo jiného nebezpečí, které ve značném rozsahu ohrožují životy, zdraví nebo majetkové hodnoty a nebo vnitřní pořádek. To je to, co říkám, co my řešíme. Demokraticky, no bezprostředně jasně. Ale to je zase na uvážení... No. Za účelem zvládnutí, zamezení, Vy vycházíte z tedy? To není reakce na ohrožení, bezprostřední ohrožení, ale je to dlouhodobější proces a má to na starosti a všechno dokáže vyřešit zákon 258. Já si úplně tak nemyslím, protože právě ta 240 vznikala právě, že byl, kdyby se zjistilo, že to nefunguje. Ne. Můžu vám na to odpovědět? To je jako reakce na 97. Jsou ve zbytce zákonu, jsou víc závazná než mimořádná opatření podle 258, ale těch důvodů tam může být víc, ale prostě proto i teď je tak těžké najít to řešení, jak by to krizové řízení vlastně To, co poslední větou souhlasím, právě proto se vyvolalo to, že ta 240 už v průběhu toho covidu, už to, že se bude měnit, jo, a měnila se, a mění se teďka, a bude se měnit docela zásadně, protože od toho roku 2000, ono vždycky, jako vždy, když je nějaký průšvih, tak se začne řešit, jako to dávat, aby se ten průšvih řešil jinak, než se řešil na základě té legislativy, která v tu dobu jako funguje. A to je jak s tou 240 z roku 2000, to znamená 97, tak i teďka rok 2021 covid, tak vyvolal potřebu ten krizový zákon změnit a ten se jako mění. Jo. No,
Ale já pořád, ale jsme teď už se tady bavíme o tom, že my to nerozhodneme, nebo my můžeme to, co jsem říkal, posílat připomínky k tomu jednotlivým paragrafům a jde to nahoru. A což se děje, no, to určitě ne. A teď jde teda o to, jestli ten nevypadá tam ještě. Já vám na to odpovím. Jakože oni reagují, ano, oni reagují právě na nás, kdy my jsme našli nějakou díru v tom jejich odstraňování demokratického řádu, kde to znamená, když jsme začali uplatňovat tu čtverku, tak co si myslíte, že udělali? Víte o tom návrhu do poslanecké sněmovny na změně krizového zákona? Já vím. Tady o tomto? Víte o něm? Viděl jste to? Který potom vláda nakonec stáhla? To nevím, to dívejte, nám chodí... Vidíte, to znamená, okamžitě nám chodí ty návrhy, já vám teďka v tuto... Ne, tak se podívejte jenom, jestli jste to... Já bych ti to musel nastupovat. Ne, tam vidíte, tučně návrhy, je označeno ty změny návrhu. Na základě paragrafu 5 písmena E... Právo provozovat podnikatele, která by ohrožovala provádění krizového opatření nebo narušila. No protože... Ale to tam je, to už tam, to podle mě ten krizový zákon už nějakým způsobem řešil, nebo řeší, to omezení tam je... Ne, já vám jenom k tomu něco řeknu. Ano, tento zákon byl potom stažený, protože přesně ty námitky, kterými jsme uplatňovali v rámci té čtverky, tak se ocitly jako návrhy do toho krizového zákona. Jo? To znamená, že jsme prokázali, že ta 243 vlastně je nezákonná, ano, protože oni pochopili, že to musí vtělit do té 240, protože tam třeba byly omezeny uzavírat ty restaurace a tak dále. To nemohli, protože všichni restauratéři, kteří v době krizové otevřeli, tak nemohli být postiženi, protože takový přestupek v krizovém zákoně není, ano. A proto bych řekl, i další kamínek, že je odstraňován demokratický řád, krizový zákon nemohl být použit na řešení pandemie. Nemohl. Ano, on se hodí do výšky veterinárního... Když už se to napasovalo podle mě nesprávně na krizový zákon, tak ale se vším všudy. To znamená odborná způsobilost, policie, jestli je, aby tam si tolik nezákonností, tolik rozporů. A nikdo to neřeší. My chceme svědky policií u těch přestupkových řízení. Navrhujeme svědky jako policii, aby to teda zargumentovali. Není na výhově. Ale to, co jste mi ukázal, já vám to dám. Je znění zákona, jo? Prosím? Právo, to je znění zákona, paragraf 5 právo provozovat, jo, že může v rozsahu vláda, nebo respektive za nouzového stavu může vláda omezit právo provozovat podnikatelskou činnost, která by ohrožovala prováděná krizová opatření nebo narušovala po případě znemožňovala jich provádění, to je znění zákona. Aktuální znění zákona. Ne. Ale není stanoven přestupek za to. Jo, to znamená přestupek, že právnická nebo fyzická osoba odmítne ta krizová opatření, tak... provozovat podnikatelskou činnost, to znamená právnický a podnikající fyzický... Ne, uposlechnout krizová opatření. Že tam, prostě tam není definována společenská nebezpečnost, není tam přestupek. Jo? Proto všichni hospodští, který jsem zastupoval, v podstatě nebyli potrestáni, protože přestupkový zákon krizový vlastně společenskou nebezpečnost nerespektování provozovatele živnosti prostě tam není. A proto honem to museli vtělit do návrhu zákona, ano, aby tam bylo i pokuta a všechno. No ne, já vám to předám, tady ten návrh zákona, který vlastně vláda potom stáhla, jenom abyste věděl, že ty snahy, jakmile vy najdete nějakou díru, že prostě, když je odstraňován demokratický řád, tak oni honem to musí
prostě nějakým způsobem zaplátovat, aby to vypadalo jako demokraticky, ano? Protože je naprosto nepřípustný prostě aplikovat nouzový stav, nouzový stav na pandemii. To prostě neexistuje. Na to je stavěn zákon o veřejném zdraví a má tam všechny nástroje. A jenom vám řeknu takovou perličku v rámci toho pandemického zákona. Můžete mě říci, jak si mohl legislativec vlastně přisvojit pravomoc, že tam dal odstavec, myslím, že to je paragraf 2, že současně s nabytím účinnosti tohoto zákona se vyhlašuje pandemická pohotovost. Můžete mě říct, kdo si dovolil ze zákonodárců vlastně vyhlásit pandemickou pohotovost, když tuto pravomoc má prostě vláda, jo, mu to navrhnout a na základě krizové situace. Já mám tu otázku, ale není určena pro nás. Jako. No, je určena pro vás. Já vám můžu říct A, B, C, ale je to absolutně... No ne, ale jestli jste si toho všiml, že zákonodárce rozhodl o pandemické pohotovosti. Já vím, že se vyhlašoval v době, co se dělo venku, takže asi chápu, proč to takhle bylo černo, aby jsme to neurčovali. Já už... Dobrý. Může se budu se řekl. Dobrý. Už teďka 16. Jo, tak děkuji, že jste nám... Já se vám ještě chtěl tady... Já vám ještě teda na závěr přečtu takovou, jako bych řekl, poloradostnou zprávu. Dostal jsem to dnes ráno v e-mailu. Je to překlad teda z překladače, protože to bylo z němčiny. A jenom, že Slovinsko se omlouvá za nespravedlnost způsobenou koronou. Ano, slovinský parlament nyní schválil zákon, podle kterého budou vráceny všechny sankce za porušení pravidel korona a odpovídající záznamy budou vymazány. Informoval o tom rakouský deník Krone Zeitung. Jo? Je to nepotvrzená zpráva, kterou jsem dostal dnes ráno, takže Slovinsko se omlouvá prostřednictvím slovinské ministryně spravedlnosti, že za nespravedlnosti, které byly prostě způsobené korona. Já jenom, jako, to je takový jednoduchý článek, ale kdo se trošičku zajímá o ty důsledky, si dovede představit, co to znamená. No? Takže já bych vám tímto poděkoval za to, že jste nás přijali. Částečně jsme přišli ke shodě, částečně jsme nepřišli ke shodě. Myslím, že máme obě dvě strany, no především z vaší strany, máte se nad čím zamýšlet, protože to podstatné, co jsme chtěli slyšet, je, tak bohužel na to jsme tu odpověď nedostali, protože vy jako správní orgán, který vydává ty opatření, ano, to znamená vydává ta krizová opatření, tak vy jste první v řadě, který můžete za to uložit pokutu. Ale teď nemyslím jako vy, ale někdo z orgánu krizového řízení. Ano? A teprve jako druhý v uvozovkách to prý může udělat policie České republiky. Ale tam jsme opět nedošli ke shodě, protože ochrana veřejného zdraví není veřejný pořádek a tudíž nenáleží policii prostě se seznamovat se zdravotním stavem toho člověka, který může v době nouzového stavu namítat ten odstavec 4 a zároveň policii České republiky nepřináleží kontrolovat prostě tato zdravotní prostě opatření. Ano? Protože ono se to zdá jako takový jednoduchý, jo? To znamená, je to jenom rouška, ale bohužel ta rouška byla pracovní pomůcka, nebyla to ochrana zdravotní pomůcka. Jo? Kdo se zajímá trochu o epidemiologii, tak ví, že pokud je tady virová nákaza, tak prosím vás, nějaká rouška, to je jak díravý plot, jako v podstatě přesto prochází o víry úplně. Takže pokud by to tady bylo, tak prostě tím, že bychom se setkávali a tak dále, prostě ta nákaza by postupovala, ať nosíte roušku nebo nenosíte, nemá to prostě na to vliv a tak dále. Naopak ta rouška pomohla oslabení organismu, pomohla na reinfekce a tak dále. Prostě dlouhodobě, když se podíváte, nebyly koše na odpadky,
děti, kteří to měli nosit ve školách, co udělali, vzali tu rožku, strčili do kapsy, pak to zase vytáhli a tak dále. Dělali jsme to i my a tak dále. Prostě vás takhle se zachází s vysoce infekčním bakteriálním, jako bych řekl, materiálem. Prostě já teď nekritizuji vás. Já jenom, že to opět zapadá do toho odstraňování demokratického řádu. Myslím, že toto jsou právě ty věci, které ukázaly, že je potřeba jako něco změnit jak v legislativě, tak i v rámci postupu potom v rámci nové epidemie. Jo, jestli roušky budou nebo nebudou, kde, já vím, ale opravdu to byla nová, já to chápu, tak to byla nová situace, ta tady nebyla, je ta 240 reagovala fakt na jinou mimořádnou událost, respektive na povody, tady toto si nikdo nedovedl představit. To je možný. Já si dovedu představit, že v tu dobu museli řešit rychle a možná, nevím, se stalo spoustu věcí. Ale že by občané mohli být v klidu, že to dodržování jim pomůže v jejich dobru a ne, že to bude zneužito. Já můžu říct za nás, jako, že my jsme nikdy jako v rámci řešení té mimořádné události kolegyně, která tady bohužel teďka nemůže být, tak to určitě nedělají s tím, že chtěli někoho, ne, jako, to jo, chtěli opravdu pomoct a v rámci řešení té krizové situace, která byla nová, těžká, náročná, tak se snažili řešit. Ale jak, vy jste... Jak mohli, my to vybereme, že jsme na jedné lodi a vlastně oni nechají se tlout nás mezi sebou, proto jsme... Já myslím, že se netlučeme, jo? Jako, no, ale tam se můžeme bavit. Tak, jako, když my se takhle nesetkáme a nepromluvíme si o tom, tak vlastně vy jste jakoby pro ty občany nepřítel, že? Jako, protože... Vy vykonáváte, vy nás stíháte, vy nás tady odsuzujete. My řešíme to, co nám říká zákon, řešit krizovou situaci tak, aby bylo co nejméně škod a nejméně následků. Já vím, ale znovu říkám, tady ta epidemie byla fakt nová. Spoustu věcí se tam zjistilo, že bylo špatně. A byla to epidemie? Určitě zjistí to, co jste řekl o té ministrině spravedlnosti Slovinska, která už na základě těch dat, které jsou a těch událostí, které staly, tak vystoupí a jako politička řekne, ano, něco bylo špatně. To jo, ale my jsme teďka, tam je tisíc věcí, které si určitě najdete, že byly špatně v nějakém rozporu, ale když se vrátím sem, my jsme tady oddělení krizového řízení a určitě jsme se nechtěli občany nějakým způsobem, slušný slovo teďka, buzerovat nebo nějakým, opravdu se šikanovat. Šikanovat už vůbec ne. To je stejný, možná to je stejný, ale ano, ale určitě, znovu říkám, my v rámci jak asociace krajů, tak v rámci oddělení krizového řízení, ten zákon tady, to znění toho zákona jde k připomínkování a my ho připomínkujeme na základě právě těch zkušeností. Určitě tam v tom zákoně nebudeme řešit, nebo se neřeší, jako jestli roušky byly k něčemu nebo nebyli, nebo jestli se mělo jít švédskou cestou, že se to nechají volně, anebo ta tvrdá, nebo na Slovensku to bylo ještě tvrdší, ty lockdowny, to určitě ten zákon jako řešit nebude, tam jsou procesy, ten zákon, který nastavuje procesy, jakým způsobem, kdo a jak má vykonávat. A tak to chápu. Dobře, ale vy tak jak vás teď poslouchám, vy si z toho berete jenom ten výsek. To znamená, mě se týká jenom tady ty krizové opatření, ale neberete, přehlížíte podívat se na to jako celek. To znamená, že zákon byl vlastně zneužit, který nesměl být použit pro řešení této situace. Epidemické ty čísla nebyly naplněny, byly přijímány zákony v rozporu a tak dále. To znamená, tady je náznak toho, protože vy byste měli být na to školení, pokud je odstraňován demokratické základy. Jak chcete přijít na to, že je naplněn tento jako nebezpečný stav, když vy jste školeni jenom na ten úzký pruh? Toho, že to není zákonný, může jít z toho hora.
My, znovu, chápu, já tomu rozumím, já přesně vím, co říkáte. Jde akorát o to, že my jsme tady v rámci řešení té krizové situace k tomu, aby došlo co nejméně následků, aby měla co nejmenší následky a v rámci té akce. Jako, ano. Jak kdyby ten velitel zásahu, když je u požáru, tak ten neřeší nějaký v návaznosti, on chce zachránit lidi, uhasit barák. To je to, co... Ale zároveň, když ho bude někdo tam posílat, odborníka, odborníka třeba na, nevím, povodně, nebo něco jiného, tak řekne, ne, to nepůjde. To bychom jako nezvládli, protože to tam on nemá, jak to posoudit. Nemá tu odbornost. Abyste se začali tak hledit, protože víte, jak to... Přece k požáru nemůžu pozvat... Ten, co má odbornost na vodu a obráceně na vodu poslat, ten, co má složat. Stává se to. Stává se to, tady jsem vám to ukázal. Jasný. To je pořád jak kdyby učení se, jak to zlepšit jako ten stav. Jako to fakt jsi o tom přesvědčený, že to probíhá. To už pak, když se použije správně zákon, to už pak se člověk učí v té praxi. Ale i v rámci učení, toto učení se toho stavu pak se přetransformovává do změny těch jednotlivých paragrafů té legislativy, ať už zákona nebo prováděcích předpisů. To je tak, když se pohybujete správně v tom zákonu, tak se snažíte jako potom říkat, v praxi toto nefunguje, musíme to nějak způsobit. Ale prvně teď je potřeba se podívat na to, vlastně z toho zákonu nebo... Já se vás zeptám, může ten podnět toho nebezpečí vzejít od vás, to znamená tady z kraje? No určitě ten systém je právě nastavený tak, že je stav nebezpečí ten první stupeň, pokud už to... Tak, úplně mimořádná... Ne, dobře, mně stačí jenom ano. Je vlastně mimořádná... Ale já jsem vám tady... Vy jste... Kávu, říkám, ano. Ono je to ten systém tak nastavený. No jo, ale jestli jste si nevšiml, já jsem vám tady naznačil, že může být tady teď probíhat to nebezpečí odstraňování demokratického řádu. Jo? A pokud může od vás přijít ta iniciativa, a já jsem vás tady seznámil s celou řadou důkazů. My jedeme v oblasti mimořádných událostí a krizové situace. Moment, jedna ta otázka, než zmizí. Policie to neudělala. My jste tady na oddělení krizového řízení, který říkám, řeší mimořádné události, co je mimořádná událost, je definovaný v zákoně 239, a pak co je krizovou situací. Jo? A pořád se to týká ohrožení života, zdraví, majetku. Ne? A odstraňování demokratické. No, to nevím, kde jste to vyčetli. No je to se 110, hned ten ve dvojce... V případě živelních pohrom... Ne, dvojka, druhý článek. No, tam je odstraňován demokraticky, jaký se tam nebezpečí, když, jo? Je-li bezprostředně ohrožena svrchovanost územní... Celistvost? Celistvost demokratické ve značném... No, demokratické základ. Já vím, ale ten článek 2, jo, může se plnit mezinárodní závazek společně, může se vyhlásit podle intenzity územního rozsahu a charakteru situace nouzový stav, ale odstraňován... Ale my se teďka, jako, jak kdyby, jo, rozumím. No ne, ten zákon je stavěný na tyto nebezpečí. Je ohrožen, jasně. Je odstraňován. Kdyby se to otočilo, teď si vemte, jak je to dělané, tak co řeknou? Prosím vás, vy jste to podle 243 nemusí mohli odmítnout, za to, že jste to nevěděli, že tam je jasně dali, že to může... Ono je dobře definovat, co je právě to, jestli opravdu je... jsou ohrožení demokratické základy České republiky a jakým způsobem to definujeme. Vy říkáte, že jsou ohrožení... Tady jsem vám dal důkazy, třeba. Prosím, podívej. No tak, když si to... Dobrý, ale tak to... No ne, tak si podívejte. Podívejte se, co bylo vyhlášeno nouzových stavů, legislativních nouzí. Já vím, ale znovu říkám, a nevím, jestli jste na tom správném místě tady toto. Jako jsou ohrožené demokratické základy. Jenom zamyslíte. Jo. Já nechci od vás teď hned, protože toto, co jsem vám tady řekl, to se nikde jinde nedozvíte. To se odnikud prostě nedozvíte. Proto my zjišťujeme, že vlastně ten mezičlánek, jo, to znamená mezi námi a vrškem, to znamená tou vládou, jsou ti úředníci, kteří vůbec netuší, co se tady děje. My jsme najednou zjistili, že hasiči a všichni jako v podstatě jako jsou prostě
nastavení tak, že to je prostě, zákon to říká, ano, v rámci toho výseku, tak jak vy to vnímáte, tak je to naprosto v pořádku. Ale nikdo vám nedá ten impuls, abyste ty vědomosti si rozšířili ještě o další okolnosti, nebo ty poznatky. Ačkoliv ty lidé vám dávají prostřednictvím třeba těch přestupkových řízení tyto informace, dávají pomocí trestních oznámení, dávají pomocí množství nespokojených lidí, tyto informace tady vy máte, ale vy je přehlížíte, protože nejste na... Jo, rozumím, ale nemyslím si, že my jsme něco jako přehlížili. Ne, dobře, ať vás nezdržujeme už. Já jsem moc rád, že jsme jako v podstatě došli k nějakému vlastně řeči. Je vidět, že vy máte tu snahu jako v podstatě nám vyhovět a já mám tu snahu vám taky vlastně ukázat, že ono je to tady ještě trošičku jinak, než jste školeni. Ano? Protože já, když se nad tím zamyslíte, jak jste školeni na to, abyste rozpoznali odstraňování demokratických základů? Jak se to pozná, to nebezpečí? Kdo to určí? Pokud vy jste iniciátoři, to znamená, kterýkoliv stupeň krizového řízení je, jak bych řekl, schopen rozpoznat tyto nebezpečí a dostane tuto informaci, tak to učiní. Ale já se vás ptám, jak se rozpozná vlastně tady toto nebezpečí? Jo? Jste na to školení? Měli jste na to nějaké školení? Jo? Odstraňování demokratického základu? Státu? Měli nebo ne? No, já si myslím, že v rámci nějakých školení, aby jsme se zaměřili na tento výsek, tak to asi tak dopodrobna nejdeme jako těch jiných mimořádných událostí, respektive krizových stavů. To jsou ty živé, ekologické a další věci, které jsou častější. Jak kdyby nikdo... Vždycky se školí to, co je pravděpodobnější, že vznikne. Když to... Teď mě nechytáte za slovo. Jasně. Máme z historie příklady, kdy se policie, státní správa museli omlouvat za to, že se dělali svým občanům. My jsme chtěli, aby se to jednou dokázalo zastavit dřív, než to dojde někam. On ten stav nebezpečí vyhlašuje hejtman, jo? Takže my jsme vlastně nebezpečí odstranili. A tam jsou zase ty mechanismy té kontroly, pokud hejtman... Ale to můžete i vydat inicializaci hejtmanovi. Ale já nemám, že by se hroutil demokratický systém v České republice. To já opravdu nemám. Jo, když to budu srovnávat, já nevím. Kdyby mě tady byl únik nebezpečné látky ohrozilo by to spousty lidí, respektive celý kraj, tak určitě jako hejtman... Vemte si, tady vy řeknete na ten ostrojený, no tak já to tady nevidím, tak. A co dali za důkazy o té epidemii? Kdo řekl, že bylo vyšetřeno, jestli tam nebyl, jestli ten vírus nebo ta nákaza nebylo uměle vytvořeno? Jsou rozbory, že to bylo. V té chvíli byla ohrožena vlastně bezpečnost té země. A je vedena biologická válka proti Rusům. Tak už máme to, ale to je na další debatu, ale já si teda toto obrátím. Kdyby teda hejtman vyhlásil stav nebezpečí, ne, respektive vláda vyhlásila nouzový stav, jaké opatření by tam byly jako v rámci zachování demokratického řádu? No z toho, co říkáte, z hlediska toho, že je ohrožena demokracie. Já asi by začalo seriózní vyšetřování a zjistilo se, jestli tady nefunguje organizovaná síť, ale tam je odstranili se ti, kteří vlastně... Ale opravdu si, fakt berte to, jo, si myslím, že ten krizový zákon je hlavně na ty mimořádné události. Ne, na všechny stavy. Teď se bavíme o ústavním zákonu bezpečnosti České republiky. 110. A pak je ta 240, která... Ne, teď se bavíme o 110. 110 je ústavní zákon, ten je hodně obecný, jo? Ale teďka ze své podstaty. Ale pak máme zákon 240, krizový zákon, který jasně říká, co ta vláda může jako v rámci těch opatření nařídit. To tam je v těch jednotlivých paragrafech, tam má toho vláda, tam toho má nejvíc vlastně v podstatě. A pak je hejtman kraje, který to tam má taky vyjmenovaný, co může v rámci stavu nebezpečí vyhlásit. Dokonce jsou tam i ty propoje. Jo, když vláda nestanoví opatření v rámci nouzového stavu, tak hejtman může ty opatření vyhlásit taky. Jo? Ale je to, jak kdyby, fakt říkám, nejsem právník, ale toto je ústavní ten, pak je zákon a pak jsou ty
prováděcí předpisy, vyhlášky. A tady je to docela obecný, ale tady ten krizový zákon jasně říká, a tam o té demokratické, jako jak kdyby ne, to, co říkáte, že jsme vyčleněni v tom jednom úseku, v tom jednom výřezu, tak to ano, protože ten výřez je právě ten 240. Ne, no? Ale on pamatuje, když se odstraňovaly demokratické základy. Vy jenom ne, zatím... to je v ústavním zákoně, to jo, ale... No ne, že tak, že ten krizový zákon tady právě pamatuje i na odstraňování demokratických základů. Ten tady vlastně neříká nic o tom, jakým způsobem, co může zakázat na základě toho, že vyhlásil nouzový stav v rámci hroucení demokratického systému v České republice. Jo, to je opravdu, to je možná, jako je to te, je to te, no, ale to je to, co to mám naprostou pravdu, že my jedeme ten výsek, protože my jsme vyškoleni na základě řešení krizové situace, respektive my jsme součástí i oddělení krizové řízení mimořádné události, které nedosahují těch stavů jednotlivých. Ale tady je přesně jako vymezený, co může nebo nemůže. Ale rozumím vám, jako, ale my opravdu to s tím souhlasím, my máme ten. No jo, ale to bych se měl, já vás ptát spíš, jak budete řešit krizovou situaci? 240. Když jsou ohroženy základy. 240 dává nějaký princip, jak se to má řešit, jo? Jak, respektive kdo, co, jak. Ta otázka si dává pro ten případ epidemie. Dává. Protože ne, tam bych viděla spíš základ. Dává. To je možný. Souhlasím s tím, ale říkám, 240 byla dělena v nějaké době a reagovala na to, co se dělo v té době, to znamená 97 povodně, to není ne. Zákon. 98, ta 110 vznikla v 98, takže... No to jo, ale tady jsou, říkám, tady už se, toto je ústavní zákon a tady už se... Ale tenhle ten zákon vychází z tohoto zákona. No to určitě. To znamená, on musí reflektovat tyto věci. Ano, ale vidíte, že ten ústavní zákon je, to jsou obecné teze a zákon... Ne, to se vám zatím tak jeví. V okamžiku, kdy proniknete do hloubky, tak já určitě... Já nejsem právník, já nemám právnický vzdělání, takže já vám neřeknu, jako, jak dalece... Nebo jak dalece, je jasný, ústavní... Může, už to, ať můžete jít, ať to je... Dobře. My už máme to... Dobře. Ne, takže ono moc... je to na další debatu, ale rozumím vám, jako co chcete říct, tak. Ale chápejte, že my fakt opravdu nejsme o to, aby jsme někomu dělali zle nebo něco. My se snažíme a budeme řešit v rámci legislativních nastavených pravidel, řešit mimořádnou událost, respektive krizový stav, nebo krizový stavy. To je celý. Ale zkuste se na to dívat jako na celé, jako i na to, co jsme vám dneska řekli. To můžeme jako určitě v rámci právě připomínkování řízení, v rámci vůbec školení, v rámci pracovních jednání můžeme tady to téma otvírat. Jako, já vám to řeknu takhle, to bylo většinou, tam došlo k krátkému výpadku, tak vy si to můžete vzít jako studijní materiál, to dnešní video, protože je zveřejněno na mém profilu Alois Lásenský, bude předáno i na YouTube, takže si to můžete a zkuste se zaposlouchat vlastně do toho, co jsme tady říkali a třeba to obohatí vaši činnost. Třeba... činnosti vlastně díky tomu, to není o tom, že jste tady ztratili hodinu se dvěma lidma, ale je to o tom, že třeba hodně lidí podávalo ty trestní otázky. Já to tak vůbec jako neberu. Že se musí být zájem vás, kdyby přišlo něco znovu, že ty lidi budou v klidu, že to je pro jejich dobro, že to nikdo nezneužívá a potom bude mít jako problém pro kontrolní orgány. Já myslím, že my tady jako nejsme zrovna ti, kteří bychom o tom nějakým způsobem nepřemýšleli, nebo prostě to nějak to... Dobře. Tak jo, tak moc děkujem a pokud, já nevím, no ještě bychom teda chtěli zajít teda asi na to přestupkové, protože to je, říkáte, samostatný odbor, tak zkusíme se tam zeptat ohledně, protože my jsme připomínkovali tady tohle z toho odstraňování demokratického řádu, vlastně jsme v rámci těch přestupků, tak jakým způsobem se toto oddělení na to vlastně připravilo, nebo, jo, prostě my jsme za to nedostali odpověď, ale jestli bych vás mohl skutečně poprosit, tady jsem vám dal třeba ten návrh zákona, řekl jsem vám celou řadu informací, že mám podezření, že skutečně je tady odstraňován demokratický řád, zkuste se podívat do těch vašich tabulek, jestli to vám tam nezačne vlastně naplňovat ty tabulky. Ne, tabulky myslím, že bude muset vyhlásit stav nebezpečí ohledně
odstraňování demokratického řádu. To znamená, že zda to nebezpečí už tady nemáme. Ano, skutečně zda prostě já nevím, jaký jsou vaše postupy, ano, ale v případě, že já vám tímto oznamuji, že je tady jako podezření odstraňování, tak a na základě toho jsem vám předložil ještě důkazy, po případě vám můžu ještě ty důkazy doplnit o další, jo, tak jestli byste neměli se nad tím zamýšlet a svolat prostě nějakou týmovou radu, co s tím dál, já nevím. Jako. Nebo nějaký podnět, ale to už nechám na vaší odbornosti. Takže moc děkuji a příště zase teda naschledanou. A děkujem, naschledanou.